Minulé video o Karině Smithové se vám líbilo, a proto tu je pokračování o jejím životě, kde se zaměříme na to, co se stalo po nalezení trojzubce. Pokud se vám bude video líbit, tak mu nezapomeňte dát like a kanálu odběr a můžeme jít na to. Poté, co Salazar posedl Henryho, se vydal za trojzubcem. Protože nechtěli Henrymu ani Jack, ani Karina ublížit, tak nebylo moc možností, jak Salazara zastavit. Ten se tak dostal až k trojzubci a díky němu se osvobodil z Henryho těla. Karina pak k Henrymu běžela a viděla s ním, jak Salazar pohazuje s Jackem. Také Henrymu připomněla, jak se dají zlomit všechny kletby moře, a Henry tak přelomil trojzubec. Spolu s přeměnou členů Salazarovy posádky se ale také začalo stahovat moře. Přišla ale záchrana ve formě Hektora Barbossy, který byl na kotvě Perly a vyzvedl Jacka, Karinu a Henryho. Když ale Karina lezla, tak uklouzla a na poslední chvíli Hektor chytil. Ten moment si Karina všimla tetování na jeho ruce, které bylo shodné s tím na deníku Galilea Galilei. Na otázku, kdo je, dostala Karina od Barbossy odpověď – poklad. Konečně si tak uvědomila, že Hektor je ten, koho dlouhá léta hledá – její otec. Barbossa si ale v ten moment všimnul, že za nimi šplhá Salazar, který chtěl zabít všechny, kteří mu stáli v cestě za Jackem. Když si toho všeho všiml Jack, který byl nad nimi, tak hodil Hektorovi Henryho meč a ten ho chytil a pustil se kotvy. Při svém pádu strčil meč do zad Salazara a ten pak začal padat dolů a zemřel, když narazil obličejem do kotvy. Hektor sice zachránil svou dceru, ale už mu zbyl jenom jediný pohled na ní, když padal do stoupající hladiny vody pod ním. Karina si teprve pořádně uvědomila všechno, co se stalo až na Perle. Začala brečet a i celá posádka se přidala ke smutku nad ztrátou kapitána Hektora Barbossy. Když Jack viděl Henryho a Karinu, tak dal Henrymu deník Galilea Galilei, který pak Henry předal Karíně se slovy slečno Smithová. Karina ho pak opravila a řekla příjmení, které měla dostat po otci, Barbossová. Na uklidněném moři pak Perla doplula k pevnině, kde byli Henry a Karina vyloženi. Henry se pokusil Karinu políbit, ale ta mu dala facku. Nakonec se ale přece jen políbili a pak sledovali setkání rodičů Henryho po řadě let. Omluva přijata.